Tak utkání pro nás, my jsme dobře rozehraný, měli jsme dobrý vstup do zápasu, první třetinu dobrý pohyb, šance, vytěžili jsme z toho jeden gól, pak v druhé třetině další, myslím si, že ten pohyb nebyl špatný, přivádili jsme dobrou hru, za stavu 2-0 bylo jasný, že to Kladno otevře a nám se nevyvedla třetí třetina, to si myslím, že rozhodlo o celém tom zápase. Tam jsme se zbytečně zatáhli, dělali jsme chyby, nedostávali jsme jednoduchý puky z třetiny z pásma a bylo vidět, prostě Kladno vožilo, dostával se do šancí a bohužel se nám to nepodařilo dotáhnout do vítězného konce. Tak nám dneska první dvě třetiny nám nešly nohy, Slávě byla lepší, má velký silný hráče, který vyhrávali všechny osobní souboje a tím se dostávali do hry, my jsme s tím měli problémy a za stavu 2-0 po dvou třetinách jsme vsadili opravdu všechno, že riskneme dopředu a pomohl nám ten první gól, kdy jsme se dostali do hry a přicházely pak i další šance.